Nedávno jsem připravovala rozhovor pro jeden magazín a úplně na konci jsem dostala otázku. Co si myslíte, že je v pozitivním slova smyslu tím největším lepidlem ve vztahu? Co způsobuje, že je náš vztah pevný a dlouhodobý? A já jsem se rozhodla, že se o odpověď podělím i tady s vámi. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a lidem pomáhám se vztahy a intimitou už přes 20 let, zejména ve formě kurzu i online kurzu. A co je tedy tím nejsilnějším lepidlem do vztahu? Já to vnímám na dvou rovinách. A jako první mě napadl sex. A na tom trvám, protože kvalitní, vyživující, hluboké milování je tím, co vytváří mezi dvojicí obrovské pouto. Je tam, když je ten sex hezký, tak je tam nádherná chemie. My jsme zaplavení hormony. Jsme nadšení, jsme zamilovaní, otevírá se nám srdce, cítíme se oživení, máme příval energie. Protože kvalitní sex má účinky podobné jako nějaká pozitivní droga. Dokáže nás zásobit prožitkem, který je vysoce naplňující, sytící, vyživující. No a do toho se nám také otevírá srdce a my prožíváme lásku. Ten sex není všechno a já se k tomu dostanu. Ale ještě než to udělám, tak pár slov opět k milování. Proč je ten sex tak silný? A nebo spíš jako důkaz toho, že je tak silný element v našich vztazích, je mimo jiné i to, že se mnoho vztahů rozpadá vlivem neexistujícího nebo nenaplňujícího sexu. A tam se pak může objevit někdo jiný, s kým ten sexuální život se najednou dá do pohybu. A i když to třeba mohlo zažívat nevinně, i když to třeba mohlo začínat jako takový vždyť o nic nejde, tak se z toho intenzivního sexuálního kontaktu v mnoha případech postupně rozvíjí i hluboký cit a láska. A tím pádem sex má svoje nezastupitelné místo v tvorbě vztahů, protože je to intenzivní energie, která nás oživuje, otevírá, v lepším případě nás koupe v pocitech blaženosti a potěšení. V dlouhodobém vztahu takový sex má mít své místo. A pozor, to neznamená, že se budeme zaměřovat na vzrušení. To je naopak past v dlouhodobých vztazích. Protože když se zafixujeme na stimulaci, když se zafixujeme na to, chci se vzrušit, chci zrušit partnera, chci udělat partnerku, tak se dostáváme do určitého napětí a uzavření se. Z toho milování je najednou výkonnostní sport a začne se vytrácet intimita. Pokud tam je silný tah na branku, chtění, moc silná touha a nějaký plán, co se má dít, tak my tím uzavíráme tu bránu láskyplného propojení. Proto doporučuji a tvrdím, že v dlouhodobých vztazích je naprosto klíčové, aby sexu dominovala láska. Určitá láskyplnost. Aby spíš než záměr vzrušení, jsme měli záměr, jdeme vytvářet lásku. Jdeme vytvářet láskyplný kontakt skrze naše tělo. A tam najednou už nehraje roli, jestli se zrušíme, jestli se uděláme, ale otevírá se prostor pro uvolnění a bytí spolu. Z toho pak mnohdy i vzniká potěšení, vzrušení, vášeň.
ale neměl by to být náš cíl. A to je velmi důležité v dlouhodobém vztahu, v kontextu sexuality, chápat, že nesmíme limitovat sex na tu trajektorii stimulace, zrušení, orgasmus. Stimulace, zrušení, orgasmus. To může fungovat na začátku, může to fungovat první měsíce, může to fungovat mnoho let, ale v určitou chvíli tohle většinou v dlouhodobých vztazích fungovat přestává. A z čeho naopak těží dlouhodobý vztah je intimita, propojení, otevření se jeden druhému. A k tomu, abychom se otevřeli, potřebujeme i uvolnění. Uvolnění pocitů, uvolnění těla. A proto v dlouhodobých vztazích je to často i o tom, abychom zkoumali jiné aspekty sexuality, než co nám naše společnost na první dobrou ukazuje. Já tomu říkám vědomé milování. A vědomé milování má obrovskou sílu podporovat v nás lásku, podporovat mezi námi lásky plné propojení a současně i léčit případná zranění ve vztahu. Protože mnohdy se partneři odcizili vlivem toho, že neměli čas jeden na druhého, že jeden si nevšímal, co druhý potřebuje, a tak tam vznikly pocity takové třeba určité ukřivděnosti, osamělosti, přehlížení. A nebo se v tom vztahu i stalo něco bolavého, něco, co jsme nečekali, a tak se cítíme takový ublížení a zranění. A to se nejlépe léčí vědomým milováním, protože my nad tím můžeme přemýšlet, my si o tom můžeme povídat, ale i když to chápeme, i když jsme si to vyříkali, my potřebujeme změnu na úrovni těla. A právě tu nám umožní ten láskyplný intimní kontakt. Proto říkám, že nejsilnějším, nejmocnějším nástrojem pro zblížení ve vztahu z krátkodobého i dlouhodobého pohledu je vyživující, naplňující sexualita, která je současně intimita. Jo, je o propojení duší, nejenom o propojení těl. A tím můžeme zahrnout i další balíček kvalit, které jsou důležité ve vztahu a které tam mají svou důležitou roli, ale nejsou tak silné, že bychom na nich vztah mohli postavit, pokud tam nebude fungovat to sexuální intimní propojení. No a co to je? Je to komunikace. Je to schopnost naslouchat jeden druhému. Je to upřímnost ve vyjadřování svých pocitů, ve vyjadřování svých potřeb. Je to ochota vnímat partnera a naslouchat mu, naslouchat jí. Je to ochota k tomu vzájemnému tvoření vztahu a současně tam hraje velkou roli i to, že si dáváme čas od času prostor na zamyšlení, kam vlastně jdeme, jaký vztah tvoříme nebo pak jakou rodinu tvoříme, že si vědomě vezmeme do vztahu určitý přesah. V tomto videu jsem ale hlavně chtěla zdůraznit tu sílu sexuality a abychom ji nepodceňovali. Neznamená to, že bychom se do sexu měli nutit. Vůbec. Vůbec to neznamená, že bychom se měli přinutit a vydržet to, protože to někdo řekl. Ne. Ale je důležité se do intimity otevřít. A pokud v sobě máme nějaká zranění, ať už ze stavu nebo z předchozího života, která nám v intimitě brání, tak vzít zodpovědnost, posvítit si na to a udělat potřebnou změnu. Pokud vás zajímá, jak na první dobrou ve smyslu budování vztahu, prohlubování intimity, a prohlubování dovedností ve vztahu v každodenním životě, můžu doporučit retreat pro páry a na takové hlubší ukotvení v těle, láskyplné dosednutí do těla, hluboké sebepoznání
a hluboké probuzení svého těla, své životní síly i své sexuality, doporučuji transformační výcvik Kortač nebo aspoň návštěvu v našem masážním prostoru Akaya jako první krok.